pro mě tenhle ten lev znamená přátelství. Protože to přátelství se narodilo ještě dřív než tenhle ten lev a kdykoliv ho mám na sobě, tak si vzpomenu na ty úžasné ženy a lidská srdce a lidské příběhy, které stojí za tímhletím celým příběhem, třeba i platformy Halas. Pro mě ten lev znamená sílu, protože já nedisponuju tou hřívou, co nosíte vy dva spolu. Takže já se držím těch velkých silných tlap, kterýma každá dáma podnikatelka disponuje bez ohledu na to, co dělá. A je to pro mě symbol toho, že společně dokážeme postavit něco pěkného v tom Česku. Mm-hmm.